Musíme okamžitě za profesorem Bumbálem. Naserte si, profesor tu není. Dostal spěšnou zásilku z ministerstva a hned šel pěšky do Vajglova. Je pryč? Tohle je ale důležité. Týká se to bojského káhy. Co to meleš? Bude tady mít koncert. Netuším, proč se radši neožerete a na toho gota se nevybodnete. A teď odpálkujte zpátky na kolej a střískejte se. Kráva blbá.